Dobrý večer u Sportky. Máte touhu prožít velké sny? Určitě je spousta věcí, které byste si rádi splnili a právě Sportka vám je může umožnit. K tomu, abyste vyhráli, je potřeba splnit 3 kroky. Chtít si vsadit, udělat to a také mít velkou dávku štěstí. A to vám samozřejmě dnes budu přát, protože v Superjackpotu je 133 milionů korun a to je částka, kterou si zasloužíte. Právě možná proto, že nejenom, že je měsíc lásky, ale pro někoho z vás možná bude také výherním měsícem. Držím palce a pojďme to rozjet. Míčky v osudí prošly kontrolou státního dozoru a notáře, kteří i v tuto chvíli sedí ve studiu a já je vítám. Je 10. května a netrpělivě čekáme na první číslo prvního tahu. A už ho tu máme. Je to 3. Dále 38. 28. 35. Zapište si i výherní číslo 5. 20. A dodatkové číslo je 6. Pokračujeme druhým tahem. I v něm losujeme celkem 7 čísel. Snad budete co nejúspěšnější a tipnete co nejvíce z nich. První číslo druhého tahu 29. 5. 21. 38. 49. Potěší vás, pokud jste tipovali i číslo 14. A dodatkovým číslem je 39. Přidáme ještě losování hry šance. A uvidíme, jak si Štěstěna pohraje z míčky a jakou kombinaci vybere pro tentokrát. 728 303. Rozroste se rodina milionářů, pojďme to zjistit. Tady je tabulka předpokládaných výher a ukazuje, že milionové výhry sice dnes nepadaly, ale možná pro někoho z vás to bude motivace pro příště. Další Sportka tady totiž bude ve středu a v Superjackpotu 136 milionů 600 tisíc korun. A pokud vás zajímá nejenom Sportka, ale také zajímavý host, užijete si mimořádné losování Sportky už v pátek 15. května.